Nevím, jestli to musel vydat. To byla škoda. On se hře přepady. Výborný balon. Hlavu nahoru. Tam se Jirka. Do toho čiho by se nechal přeskočit. No, ale je malé. Jsem se vrátil. Jsem se vrátil. Ano, pojď! Ještě je tak. Toď se! Hej, kajou! Pojď se, kluci, jdeme! Výborně! Krami, taky posun to. Laďo. Hej. No to je No tak, chodci, ale... No! To chtěl rychlejší. Jo, ale je tam. Zarádec.
Dobře, Jirko, dobře, pojďte.